30. června 1908, 7.14 místního času, Sibiř. V oblasti Tungusky dochází k největšímu výbuchu v dějinách lidstva. Během jedné hodiny spustoší výbuch a následný rozsáhlý požár oblast lesa o rozloze Londýna i s přilehlým okolím. Lidé, kteří byli svědky té události, si mysleli, že přišel konec světa, soudný den, zásah vyšší moci. Tunguská exploze byla prý tisíckrát silnější než Hirošima. Miliony borovic, modřínů a bříz byly zničeny tlakovou vlnou a následným požárem. Rázovou vlnu zachytili seismografy po celém světě. Ale nikdo netušil, odkud se vzala. To vše se odehrálo o 20 let dříve, než zachytili sovětští vědci následky této katastrofy a zvětšnili je na videu. Prima uvádí Tunguský meteorit. Tunguska je podobně jako podmořská Atlantida nebo Bermudský trojúhelník neobjasněnou záhadou. Jen málo historických událostí způsobilo tak rozsáhlou vlnu spekulací jako tato nehoda v oblasti opuštěných sibirských lesů. Výprava do Tungusky má za cíl ověřit ty nejšílenější teorie a dospět k vědeckému vysvětlení a dekonstrukci této moderní legendy. Na rozluštění této záhady pracuje několik vědců z různých zemí a vědních oborů. Co se stalo? Jednoznačné vysvětlení zatím neexistuje a interpretací je spousta. Způsobil tuto šílenou katastrofu dopad meteoritu, jak se domnívá většina vědců, pak by měl být na místě přítomen nějaký kráter, ale ten nebyl dosud nalezen. Nebo šlo o něco úplně jiného? Valentina Bykovová, geofyzička Vanavara. Mou nejoblíbenější teorií je ta o příletu kosmické lodě z jiné planety. Chtěli nás navštívit a uspořádat si tu piknik. Pak došlo k nehodě a kosmická loď vybuchla. Teorie o ztroskotání UFO jen tak neodezní. Existuje hned několik verzí. Teorie číslo 42. Dropovské UFO. Kde si v čínském pohoří žili maličtí dropové. Potomci mimozemské rasy, která před několika staletími ztroskotala na Zemi. V roce 1908 pro ně poslala jejich domovská planeta záchranný tým. Ale létající talíř bohužel v oblasti tajgy havaroval. Dropové stále doufají, že jejich vrstevníci jednou sestrojí vesmírné plavidlo, které přistání na Zemi zvládne. Existuje totiž málo důkazů. Doktor Benny Pajzer, kulturní antropolog, Liverpoolská univerzita. Tyto teorie jsou tak populární právě kvůli nedostatku hmatatelných důkazů. Benny Pajzer je kulturní antropolog. Učí na univerzitě Johna Moora v Liverpoolu. Specializuje se na přírodní pohromy a následky, které mají na lidi. Tunguská katastrofa změnila naše vnímání světa a naší roli ve vesmíru, protože předtím jsme si mysleli, že jsme celkem v bezpečí, že vesmír šlape jako hodinky a nic zásadního nám nehrozí. Ale od chvíle, kdy k té katastrofě došlo, víme, že nás mohou ohrozit dopady vesmírných těles. V minulosti už k nim několikrát došlo a situace se může opakovat. Představte si, že by k nehodě došlo například nad Frankfurtem. Kdyby vybuchl stejně velký objekt nad velkoměstem, vyhladilo by to celé město i jeho přilehlé okolí a zemřeli by statisíce lidí. Nová generace vědců to vidí stejně. Například geolog Christoph Brenneisen. Kdyby šlo o meteorit a Země se pootočila o něco víc, zasáhl by Petrohrad. A o hodinu později Helsinky. O další hodinu později Stockholm a o další Oslo.
Všechna tato velká města mají stejnou zeměpisnou šířku a proto je důležité zjistit, co přesně se stalo. Právě tato zapeklitá otázka přiměla Christopha Brenaisna opustit zámek v Německu a vydat se v roce 2000 poprvé do sibirské tajgy jako člen rusko-německé expedice. Nyní se do Tungusky vrací, aby porovnal hlavní teorie. Pokud šlo opravdu o meteorit, měl by v půdě v okolí epicentra výbuchu nalézt stopy po nějakém vesmírném materiálu. Doteď nebyl žádný takový materiál nalezen. Christoph si pečlivě označuje nejpravděpodobnější místa výskytu. Třeba ho jeho mapy dovedou až k převratnému objevu. Jde o jednu z nejopuštěnějších oblastí na Zemi. Krásnou, těžko dostupnou a nemilosrdnou. V roce 1928 uspořádal první vědeckou expedici do postižené oblasti ruský mineralog Leonid Kulik. Jeho práce je základním zdrojem všech pozdějších výzkumů. Tehdy byla oblast ještě nebezpečnější než dnes. Nikdo, kdo nemusel, tam ani nevkročil. Kulik a jeho muži se snažili celá dvě desetiletí najít důkazy o dopadu meteoritu. Kulik si celou tu oblast prohlédl z letadla a zmapoval každičký sebemenší detail. Dokonce zaznamenal každý strom v pozici, ve které se po výbuchu nacházel. Na základě takového množství dat by bylo obvykle snadné určit, kam meteorit dopadl. Leonid Kulik použil při hledání kráteru veškerou tehdy dostupnou technologii. Nakonec se rozhodl svou pozornost zaměřit pouze na několik malých jezer poblíž epicentra výbuchu. Během té expedice nechal Kulik několik jezer dočista vysušit, aby mohl prozkoumat jejich dno, protože se domníval, že by právě tato jezera mohla být o nimi krátery. Ale na dnech byly nalezeny kořeny ještě nedávno živých stromů. Jak se tam mohly dostat? Kdyby šlo opravdu o krátery, dopad meteoritu by je zničil. Proto Kulik tuhle teorii zavrhl a velmi ho to zklamalo. Možná Kulik jen nevěděl, co to objevil, a přitom narazil na kořen problému. Kulik chtěl v průzkumu pokračovat, dokud záhadu nerozluští, ale neměl příležitost. Když Němci v roce 1941 vpadli do Ruska, Kulik dobrovolně narukoval do Rudé armády. O rok později v zajetí Němců zahynul. A po válce se pohled na katastrofu zásadně změnil. Svět byl svědkem výbuchu atomové bomby a Tunguska měla najednou pro vědce nový význam a přispěla k rozmachu science fiction. Celá katastrofa se stala inspirací pro více než 40 románů. Jedním z nich byl i mistrovský snímek Andreje Tarkovského s názvem Stalker. V Německu dokonce vznikla meteoritická opera. A na této fotografii můžete vidět nejprodávanější ruský protiletadlový raketový tank M1 s názvem Tunguska. Pokud jste neměli peníze na tank, mohli jste si za $50 užít něco jiného, tunguskou šlehu, energetický nápoj, vyrobený na Floridě, který údajně obsahoval bylinky z Tungusky. Možná, že byly v nápoji tajné radioaktivní ingredience. Tohle je počítačová hra inspirovaná tunguskou katastrofou a nutno říct, že poměrně autentická. Celý děj začíná v Transsibirském expresu. Soudružko, máte také namířeno do Tungusky? Ano. Stejně jako expedice geologa Christopha Brenaisna.
V Tungusce panují extrémní podmínky. Teploty se tam pohybují od minus 40 v zimě až po plus 35 stupňů Celsia v létě. A celá oblast je doslova izolovaná. Transsibirský expres vás dopraví jen 700 kilometrů daleko od Vanavary, což je nejbližší město od místa exploze. Nazadu přichází cesta letadlem. Tohle bude na dlouhou dobu naposledy, co zažije Kristof nějaký komfort. Vanavara je jediným místem, kde se dají nashromáždit zásoby jídla a najít lidé, kteří vás bezpečně dovedou až do středu divočiny. V roce 1908 bývala Vanavara střediskem pro obchod s kožešinami. Tajga, tedy oblast sibirského lesa, byla ideálním prostředím pro medvědy, veverky, soby a vlky. Místní evenkové se dělili o své úlovky s dobrodruhy ze všech koutů ruského impéria. Žili zde odvážní lidé, lidé, kteří nepotřebovali moc pohodlí. Obyvatelé Vanavary si dodnes na události z roku 1908 dobře vzpomínají. Časně z rána, ten den, kdy dopadl meteorit, vyšel můj prastrýc ven a sedl si na schody. Bylo léto a on se chtěl nadýchat čerstvého vzduchu. Seděl tam a najednou uslyšel zvuk, který byl čím dál hlasitější, až se země začala otřásat. A potom dopadla na zem kamenná kometa. Ozvala se obrovská rána a ta kometa dopadla 70 kilometrů odsud takovou silou, že to prastrýce odhodilo několik metrů směrem k plotu. Ale pro některé lidi byla tehdejší událost ještě hrozivější. Šlo o evenky, kočovné pastýře sobů a zároveň původní obyvatele Tungusky. Můj pradědeček viděl ten výbuch na vlastní oči. Byl na místě, kde k té nehodě došlo, ale včas odešel. Kdyby tam zůstal, víte, tenhle výbuch měl na svědomí smrt mnoha evenků. Vyhladil celé rody. Můj rod žil spolu s ostatními zde na řece Čamba. A když ten kámen dopadl, bylo to jako atomový výbuch, který všechno v okolí zahubil. Ale evenkové proto mají jiné vysvětlení. Šaman údajně prosil Agdu, boha hromu, aby zničil nepřátelský kmen. Agdu cítil, že ho chce šaman využít a rozněval se tak, že seslal na evenky železné ptáky, kteří na ně sesílali blesky způsobující praskání země. Toto místo je pro evenky dodnes tabu. Nebo šlo o jiný typ blesku? Teorie číslo 17. Teslův experiment. Známý vědec Nikola Tesla sestavuje v newyorském Wardenclyffu obří transformátor. Při testu neuvěřitelné síly jeho světelného paprsku se dopustí zásadní chyby, na kterou doplatí Tunguska. Kristof konečně nasedá spolu se správcem Tunguské chráněné oblasti do helikoptéry a vydávají se do místa epicentra výbuchu. Vanavara, vesnice, která byla v roce 1908 téměř vymazána z mapy, se už opět rozrůstá. Dnes má vesnice přes 3000 obyvatel, kteří pracují převážně jako lovci, dřevaři nebo zaměstnanci v chráněné oblasti. Z ptačího pohledu je vidět, že je oblast Tungusky naprosto neobydlená. Stejně tak je vidět nepříjemná členitost místního terénu.
Teď, v polovině května, začíná tát sníh a vytváří se nekonečné bažiny, které se jen těžko překonávají. Skupina vědců, řemeslníků a lovců je vysazena spolu se psy na jednom vzdálenějším stanovišti. Kristof pokračuje spolu se dvěma průvodci v letu blíž k místu dopadu. Na okraji rozsáhlé bažiny nacházejí chatrč Leonida Kulika. Tento vědec působil v Tungusce před 80 lety. Od té doby použilo chatrč jako základnu mnoho dalších lidí. Střecha Kulikovy chatrče se sice zbortila, ale uvnitř je pořád cítit nasazení tohoto průkopníka. Leonid Kulik se možná při pátrání po důkazech o původu výbuchu v Tungusce dostal blíž, než si myslel. Ale pro sovětské vědce, kteří šli v jeho šlépějích, se po výbuchu první atomové bomby vše změnilo. Po skončení druhé světové války se do Tungusky začali sovětští vědci hromadně sjíždět. Dychtivě pátrali po nových důkazech ve formě radioaktivity nebo antihmoty. Pomocí silných magnetů se snažili objevit pozůstatky mimozemských kovů. Nakonec opravdu našli částice, které by mohly pocházet z vesmíru. Ale jednoznačnou příčinu tunguské katastrofy neodhalili. Třeba je některá z existujících šílených teorií lepším vysvětlením. Teorie číslo 43. Atomová bomba cestující v čase. V 70. letech se ztratila jedna atomová bomba. Uvízla v zakřivení časoprostoru a znovu se objevila až v daleké Tungusce, kde měla zároveň v roce 1908 na svědomí pořádně silnou ránu. Ale když v roce 1947 dopadl na Zemi v jiné části Sibiře opravdový meteorit, vše se ještě víc zamotalo. Protože v tomto případě se kráter a úlomky meteoritu okamžitě našly. V Tungusce pokračovalo pátrání bez úspěchu. Vědci museli kopat, aby zjistili něco víc. Ale když nebyla půda zrovna zmrzlá, stěžovali jim během léta práci pro změnu miliony komárů. A to bylo k nevydržení. Ale Sovětský svaz vzorky půdy zkrátka požadoval, bez ohledu na to, jak těžko se získávaly. Vzorky půdy zůstávají dodnes stěžejním bodem celého výzkumu. Pokud není žádný kosmický prach přítomen na povrchu, možná se dá najít alespoň pod zemí, v hloubce 40 nebo 60 cm, přímo v místě výbuchu z roku 1908. Přesně ten se snaží Kristof Brenneisen najít. Na místo se vydal záměrně v květnu, tedy v době mezi zmrzlou půdou a obdobím bažin. Doufá, že do igelitových sáčků ukládá hmotu pocházející z vesmíru. Ale jeho pozornost se upíná také k něčemu dalšímu. Po válce se všichni znovu zaměřili na to, co zaujalo kdysi také Kulikina. Jezera, která by mohla být o němi krátery. Vědci odebírají z jezera Čeko neustále kontrolní vzorky vody a půdy z jeho dna. To vedlo až ke vzniku nové teorie v daleké Itálii. Výzkumná skupina, vedená profesorem Giuseppem Longem z Boloňské univerzity, se nyní soustředí čistě na toto jezero. V roce 1991 se stali prvními západními vědci, kterým byl umožněn výzkum v oblasti dopadu, a přicházejí s novým a zajímavým pohledem.
Domníváme se, že tunguská událost byla způsobena výbuchem v atmosféře. Jejím zdrojem mohl být buď kamenný meteorit nebo kometa. Rozpad celého tělesa v atmosféře vysvětluje, proč nebyl na zemském povrchu nalezen žádný pozůstatek vesmírného tělesa. I tak se ale domnívají, že museli větší úlomky na Zemi vytvořit krátery. Pátrání po mimozemské hmotě se věnují již několik let. Nyní jsou Giuseppe Longo, fyzik Romano Serra a námořní geolog Luca Gasparini odhodláni rozlousknout tuto záhadu jednou provždy. Mají mimořádně kvalitní vybavení. K jezeru Čeko vyslali potápěče, kteří mají za úkol pečlivě prozkoumat jeho dno. Věří totiž, že právě tam leží rozhodující odpověď na otázku, byla Tunguska zdevastována meteoritem. Tvar jezera zatím potvrzuje jejich hypotézu. Na jednu stranu jsme našli hodně usazenin. Shodovali jsme se s předchozí teorií, že je to jezero hodně staré, ale na druhou stranu je tvar toho jezera hodně netradiční. Má tvar trychtýře, převráceného kůželu a rozměry 50 na 350 metrů. V tom se tedy zásadně liší od ostatních sibiřských jezer, která mají ploché dno a hloubku maximálně několik metrů. Toto je letecký záběr jezera Čeko pořízený v období každoročních záplav. Nejdřív se italští vědci soustředili pouze na mikroskopické částice z jezera. Ale postupem času vytvořili model celého jezera, který opravdu až podezřele připomíná kráter. Nyní hodlají na dně jezera vrtat a věří, že něco nového objeví. Na dně jsme poblíž středu jezera, zhruba 10 metrů pod zemí, našli jednu anomálii v hustotě, kterou mohl zapříčinit přetlak způsobený dopadem nebo dokonce samotný dopad. Ale vše už je teď pohřbeno pod 10-metrovou vrstvou usazenin. Luca Gasparini a jeho kolegové dnes došli k závěru, že je toto jezero staré pouze 100 let. Zjistit, jestli skrývá toto z poloviny zamrzlé jezero klíč k vyřešení celé záhady, bude muset nová výprava. Mezitím začíná Christoph Brenneisen čím dál víc pochybovat o meteorické teorii postavené na dopadu meteoritu. Všechny výsledky testů půdy byly zatím negativní. Po kosmickém materiálu není nikde ani stopy. Nyní se přesouvá na jih tunguské chráněné oblasti. Zde bylo totiž nalezeno něco, co způsobilo mezi vědci velký rozruch. A mohlo by to být důkazem zcela odlišné teorie. Christoph kráčí močálovitým územím a dostává se až k Johnovu kamenu, který objevil v roce 1972 John Afinogenov. Christoph je přesvědčen, že sem tento kámen nepatří. Podobně hrubá křišťálová struktura musela být sformována hluboko v podzemí. Vůbec se nepodobá čediči, který je všude v okolí. Takovýto kámen se sem mohl dostat jako bludný balvan, které můžeme najít na severu Německa. Ale v této oblasti nedošlo na rozdíl od Německa nikdy k žádnému sesuvu ledovců, takže se sem mohl tenhle kámen dostat leda formou nějaké velké exploze. Nikdo neví, kde se to vzal. Ale rozhodně není z vesmíru. Možná nám to vysvětlí Wolfgang Kund, který pracuje jako astrofyzik. Žije v západním Německu v sopečné oblasti jménem Eifel. Před několika lety přišel s odvážnou teorií, která obrátila celou situaci ohledně Tungusky vzhůru nohama. Kund je přesvědčen, že je Johnův kámen důkazem toho, že výbuch v Tungusce způsobil nějaký jev z nitra Země. Svůj vlastní obor, tedy astrofyziku, hodil stranou a začal se věnovat průzkumu sopečné teorie. Profesor Wolfgang Kund, astrofyzik Univerzita v Bonnu. Když jsem se procházel v okolí Tungusky, najednou jsem si říkal, že to tam vypadá jako u mě doma v Eiflu. Je tu spousta rybníků a malých jezer, ale zároveň je tu spousta sušších oblastí a bažin, kde může člověk snadno zapadnout jako v Eiflu.
Tamní krajina mě okamžitě přesvědčila o tom, že musí jít o sopečnou oblast. Kuntova teorie je založena na sopečném původu Tunguské oblasti. Domnívá se, že tu před 100 lety byly z nitra země vylučovány žhavé sopečné plyny. Pohled na příčný řez země to vysvětluje. Pevné vnitřní jádro obklopuje polotekuté vnější jádro, které je tvořeno magmatem a plyny. Kunt se domnívá, že si extrémně žhavé plyny spolu s magmatem našly cestu na povrch prostřednictvím podzemních sopek. Tisíce let držela stoupající magma pod povrchem tlustá vrstva čediče. Ale v červnu 1908 došlo působením nahromaděného tlaku k výbuchu a plyn se dostal až ven na povrch. Žhnoucí láva zůstala na rozdíl od plynu pod čedičem. Velké množství uvolněného plynu způsobilo bouři, která zahalila celou Tunguskou oblast. Plyn se dostal rychlostí vyšší než je rychlost zvuku do výšky 200 km. A vznikla statická elektřina vedle ke vznícení výbušné směsi metanu a kyslíku. Nešlo o jediný chvilkový jev, ale o bouři trvající čtvrt hodiny. Všichni očití svědkové se shodují na tom, že šlo o řadu hlasitých ran za sebou. A celý ten proces mohl trvat až jednu hodinu. Tvrzení, že mohla celá událost trvat až hodinu, je ve vážném rozporu s meteorickou teorií. Christoph Brenneisen se nyní snaží shromáždit důkazy, které by mohly podpořit teorii Wolfganga Kunta o plynové explozi. Snaží se najít pozůstatky stromů, které pohromu z roku 1908 zažili. V tamních hustých lesích už jich zbývá jen pár, ale jsou nositeli důležitých informací. A zároveň by mohli vysvětlit něco, čeho si Kulik všiml již před 70 lety. Profesor Wolfgang Kunt z Bonnu rozvedl teorii o tom, že tu došlo k výbuchu vlivem podzemní plynové bubliny. Takže přitom musely být tyto stromy vymrštěny do možná 100-metrové vzdálenosti, než dopadly zpátky na zem. Dá se tu najít spousta jejich pozůstatků a je patrné, že tu opravdu došlo k výbuchu. Na kmeni je zuhelnění stále patrné, za to ostatní stromy tady v okolí jsou mladé a po žádném spálení na nich není ani stopy. Takže by se dalo říct, že je tu tento strom jakýmsi vetřelcem. Že by právě tento fakt vysvětloval, proč našli Kulikovi muži před tolika lety kořeny stromů v jezerech? Zámek Milau ve východním Německu je překvapivým útočištěm v současné době už jediného existujícího Tunguského muzea. Založil ho Gottlieb Polzer, fyzik a vášnivý lovec, který stál zároveň u zrodu první rusko-německé expedice do Tungusky. Polzer vychází z Kuntovy myšlenky, ale ještě ji rozvíjí. Domnívám se, že tehdy opravdu došlo k výbuchu plynu, ale to nebylo všechno. Velmi mě láká myšlenka, že dopadla na Zemi kometa, která měla nejméně dvě jádra. Jakmile vstoupila do zemské atmosféry, mohla se její dvě jádra vzájemně srazit. A poté došlo k výbuchu, který spustil řetězovou reakci. Polzer zastává názor, že se podzemní plyny mohly uvolnit až po dopadu komety a tehdy se také vznítily. Věřím, že poté následovala celá řada různých procesů. Jedním z nich mohla být i exploze komáru. Ano, slyšeli jste správně. Exploze komáru. Navzdory dlouholetému výzkumu jsme o explozi komáru doteď nic neslyšeli. Ale proč by ne? Vždyť se kolem Tunguské události vznáší dalších 120 teorií. Teorie číslo 79.
Černá díra. Malá statečná černá díra se rozhodla, že si něco vyzkouší a pro své potřeby si vybrala právě tungusku. Vší silou do ní vrazila, zaryla se do země a poté se vynořila na druhé straně planety a aniž by ji někdo zaregistroval, zmizela daleko ve vesmíru. I opravdoví vědci mají spoustu radikálních teorií. Jurij Lavbin býval kdysi vedoucím Tunguského muzea v sibirském Krasnojarsku, ale poté zkrachoval. A někdo mu ukradl jeho 2-tunový meteorit, jak sám tvrdí. Teď už má k dispozici jen drobnější vzorky. Ale o Tungusce zveřejňuje odvážná tvrzení, která se vždy dostanou na titulní stránky novin. Došlo k tomu tady, ne ve Vanavaře, kde to všichni prozkoumávají. Šlo o obrovskou kometu, která vážila podle mých nejaktuálnějších výpočtů miliardy tun. A při letu zničila UFO. Jak to víme? Našli jsme totiž fotografii z vesmíru. Tohle je místo, kde k nehodě došlo. Žádnou takhle rozsáhlou a zdemolovanou oblast v okolí Vanavary nenajdete, protože tam žádná není. Tohle je jasný důkaz a tohle jsou stopy vzniklé vzlétnutím vesmírné lodi o ploše 25 čtverečních kilometrů. Ta loď se otočila, vlétla přímo do komety a vybouchla. Proč? V tom je ten problém. Kdyby kometa o hmotnosti miliard tun těsně míjela Zemi, otřela by se o ní a všechen ten prach by se nahromadil v atmosféře. Atmosféra by potemněla a došlo by k zastření slunce a my bychom se možná nikdy nenarodili. Poblíž místa, ze kterého UFO údajně vzlétalo, našel prý Lavbin malé pozůstatky po vesmírném plavidlu. Konkrétně zhluk ferosilicia, jak tvrdí. Pokud přistoupíme na teorii tohoto archeologa, znamenalo by to, že se mimozemšťané obětovali ve jménu lidstva. Obrovská vesmírná loď a její hrdinská posádka nás zachránila před zhoubnou kometou. Ale nejedná se o jedinou teorii podobného rázu. Teorie číslo 92. Vzkaz z vesmíru? V roce 1883 došlo k výbuchu sopky Krakatoa. Mimozemšťané v souhvězdí Labutě zaregistrovali mrač nastoupajícího kouře a mysleli, že to je nějaká zoufalá snaha o to je skontaktovat. Odpověděli vysláním laserového paprsku, který způsobil katastrofu v Tungusce. Lidstvo však tento významný vzkaz nepochopilo. Ale vraťme se do současnosti, kdy se do oblasti výbuchu vydává čím dál více výprav. Možná je láká zajímavá krajina, nebo lidé zkrátka milují odhalování záhad. Tyto archivní záběry byly pořízeny v létě. Brenajznova expedice se vydává na cestu v květnu. Na jaře je téměř nemožné přebrodit některé řeky. Čurimský vodopád je v létě v období 50. let 20. století ještě přístupný, ale pro Kristofovu expedici je to nepřekonatelná překážka. Pro průzkum zdejší tajgy neexistuje ideální roční období. V létě se objevují nové formy nebezpečí, například jedovaté druhy hadů. Geoložka Valentina Bykovová ukazuje poblíž Čurimského vodopádu svému německému kolegovi další pozůstatky katastrofy z roku 1908. Hluboko v tunguských lesích můžete dodnes najít několik ohořelých stromů, které i přes absolvování výbuchu nadále stojí. Toho večera Valentina a Kristof společně zkoumají čerstvě shromážděné vzorky půdy, kamení a mechu.
Kristof je čím dál víc skeptický, ale Valentina je stále přesvědčena, že způsobil výbuch dopad meteoritu. Podle ní je jen otázkou času, než objeví vědci kosmický prach, který vše potvrdí. Navíc ví o dalších podivných jevech, ke kterým v blízkosti jejich tábora dochází. Asi 17 nebo 18 kilometrů odsud, od místa našeho tábora, se nachází po cestě do Vanavary místo zvané Modlitební hora. Dějí se tam velmi podivné věci. Elektronické hodinky tam přestanou fungovat a vypne se displej. Zatímco normální mechanické hodinky dál fungují. Navíc došlo v minulosti na tom místě k davovým psychózám, kdy se lidé nervově zhroutili a začali být rozčilení. V Tungusce dochází k celé řadě zvláštních jevů, ale spousta z nich se dá vysvětlit. Kristof Brenneisen právě stoupá na nejvyšší bod v oblasti dopadu. I zde se děje něco divného. Stojíme na Mount Farringtonu, 519 metrů nad mořem, a magnetka na kompasu se otáčí. Ze severu je jih a z východu západ. Kompas ani GPS-ka se tu nedají použít. Vysvětlení pomatené magnetky je nakonec poměrně prosté. Horu zkrátka tvoří vysoce magnetický kámen. K tomuto geologickému jevu dochází na celé řadě dalších míst ve světě. Ale i přesto se k Mount Farringtonu už několik desetiletí upíná pozornost vědců. Částečně je to možná způsobeno tím, že nabízí hora překrásný výhled na jedno z nejpozoruhodnějších míst na Zemi. Ale vědci sem samozřejmě nechodí na romantické procházky při západu slunce. Již dlouho se traduje, že stromy v této oblasti rostou nesmírně rychle a místní lidé tvrdí, že je tunguská půda velmi úrodná. Ale to není vše. Sovětští vědci se v období atomového věku začali blíže zajímat o mutace flory a fauny v tunguské oblasti. V 50. letech přišli na to, že letokruhy stromů v Tungusce jsou od roku 1908 širší, než byly v době před výbuchem. A sám Kristof odhalil jednu genetickou mutaci týkající se růstu borového jehličí. Mám tu jehlice borovice, které rostou běžně v sudém počtu. Po dvou, po čtyřech. Ale tady je to jinak. Vidíme jich pět, nebo dokonce tři. Takže je tu určitě ještě co zkoumat. I magnetické bouře, které tu matou naše kompasy a GPSky, by mohly způsobovat podobné mutace. Samozřejmě k některým mutacím dochází vlivem nepříznivých přírodních podmínek, například změnami v přísunu potravy, vlhkosti, chladu. Ale ve zdejší oblasti nabývají takového rozsahu, že se snažíte hledat příčiny jinde. K mutacím a zrychlenému růstu dochází často v místech atomových výbuchů nebo radioaktivní kontaminace. A tak sovětští vědci stromy spalovali a zkoumali jejich popel. Ale stejně nenašli nic, co by naznačovalo, že zde došlo k atomovému výbuchu nebo nějakému radioaktivnímu poškození. To ale neodradilo fanoušky nukleárních pohrom, kteří dávali i nadále dohromady další teorie. Teorie číslo 21. Test atomové bomby. Evropa na počátku 20. století. Vše začalo utajenou vojenskou spoluprací mezi ruským carem a jeho bratrancem, císařem pruským. Společnými silami vyvinuli nesmírně účinnou atomovou bombu. Na neštěstí vylétli všichni její vývojáři spolu s plány a celou Tunguskou do povětří hned při prvním testovacím výbuchu. A vládci byli brzy sesazeni ze svých pozic a nemohli v testování nadále pokračovat.
Sandejská národní laboratoř v Albuquerque v Novém Mexiku je střediskem pro výzkum zbraní. Mark Baslow zde vyvinul zatím nejsofistikovanější model opisující tunguskou katastrofu. Věří, že dokáže jednou provždy objasnit problematiku kráteru. Výbuch v Tungusce způsobil podle mě náraz obrovské komety nebo asteroidu do atmosféry. V atmosféře se ono těleso rozpadlo a vybuchlo ještě než dopadlo na Zemi. Ten výbuch vytvořil spoustu světla a tepla a způsobil silnou nárazovou vlnu, která mohla vést ke vzniku povrchových větrů, které byly tak silné, že vyvrátily stromy a vzniklé teplo navíc založilo požár. Podle mě je zkrátka tunguská událost zcela vysvětlitelná dopadem asteroidu nebo komety. Představa Marka Baslowa zahrnující meteorickou explozi ve výšce 5 až 10 kilometrů nad zemí není novinkou. Jenže Baslow je schopen pomocí moderní počítačové simulace celou domněnku prakticky ověřit, aniž by vyšel z laboratoře. Podle mě se žádný kráter nenašel proto, že ta kometa nebo asteroid vybuchl už vysoko nad zemí. Takže toho na Zem nakonec ani moc nedopadlo. K vytvoření kráteru je zapotřebí, aby na Zemi dopadlo něco pevného, ale k tomu zřejmě v případě Tungusky nedošlo. Takže po kráteru není ani stopy, ale podle Baslowa na tom není nic zvláštního. Vědci viděli vyvrácené stromy. Kulikovy archivní fotografie a videa poskytují velké množství informací a inspirovaly několik generací vědců k pátrání po přesném místu exploze. V 50. letech byly v tlakové komoře otestovány různé modely. Tento model jasně ukazuje, že ve středu výbuchu zůstaly stromy stát. Což je velmi přesvědčivý argument pro vyloučení vzniku kráteru. Mark Baslow ověřil tato data na svém počítači. Zde můžete vidět výbuch ve vzduchu i s nárazovou vlnou při pohledu z boku. Sami vidíte, že stromy pod místem výbuchu zůstávají ušetřeny. Naše simulace ukazují silnou nárazovou vlnu, která se blíží ze vzduchu k zemi a ve chvíli, kdy se střetává se zemským povrchem, dochází k proudění velmi silného větru směrem od středu do stran a tím směrem se také stromy kácí. Takže se vyvrací v jakémsi kruhovém vzoru směrem od místa přímo pod výbuchem. To by vysvětlovalo, proč zůstaly některé stromy stát na místě. Nacházely se totiž přímo pod místem výbuchu a tak přišly o větve, ale zůstaly na místě. Ale k závěrečnému vysvětlení je ještě potřeba vzít v úvahu zvláštní světelný jev související s Tunguskou. Od Moskvy až po Londýn si ještě 3 dny po 30. červnu mohli lidé klidně o půlnoci číst venku noviny. A o 100 let později už víme, že byl obrovský prachový oblak z Tungusky prostřednictvím východních větrů v termosféře rozvát po celé Evropě. A od něj se sluneční paprsky odrážely zpět na Zemi. Mark Baslow vnímá tento jev jako další potvrzení své teorie o meteoritu. Jeho počítačový model může prý vysvětlit i tohle s pomocí využití informací z opačné strany sluneční soustavy. Kdysi jsme už modelovali srážky komety Shoemaker-Levy 9 s Jupiterem, ke které došlo v roce 1994. A jedním z jejich následků byl i vznik výbuchu ve tvaru jakéhosi pírka. Ten stoupal až do výšky nějakých 3000 kilometrů a poté zanikl a to, co po něm zbylo, padalo do atmosféry Jupiteru a byla v tom spousta prachu a dalších látek, které odrážely sluneční paprsky. Jsme přesvědčeni, že v Tungusce došlo k něčemu hodně podobnému.
Ale astrofyzik Wolfgang Kund pochybuje o tom, že by meteorický výbuch způsobil v celé Evropě 3 prosluněné noci. Podle něj se dá jev vysvětlit jedině únikem sopečných plynů. K tomu jsou ale potřeba částice vysoko v atmosféře, kde se prach z komety nebo asteroidu neudrží. Takhle vysoko se mohou udržet třeba lehké krystalky ledu, třeba ty, co nám zvolna padají na hlavu. Ty se tam udrží díky vodíku, heliu a metanu a vydrží tam klidně i několik dnů. Ať přijdete s jakýmkoliv důkazem, zastánci meteorické teorie si v něm najdou to své. A stejně tak si v něm Wolfgang Kund najde něco, co mluví ve prospěch jeho teorie podzemních plynů. Mimochodem, zastánci verze s meteoritem mají jasnou převahu. A tým z Boloni čeká na okamžik pravdy. Chtějí svou teorii otestovat přímo tady, na místě. Ověřit se to dá snadno. Přijedete tam, začnete kopat a něco najdete. Buď jde o meteorit, nebo ne. Kdyby tady něco spadlo na zem, našli bychom to. Byla tu už spousta vědců a vědeckých expedic. Podle mě se země prostě zbavila důkazů. Svět je kulatý a tehdy byl ještě zdravý. Ne jako dnes. Výbuch pocházející z nitra země, sopečná exploze. To je podle mě na základě shromážděných důkazů jediné možné vysvětlení. Ale podle některých, včetně Bennyho Paisera, o pravou příčinu ani tak nejde. Bez ohledu na to, co se v Tungusce stalo, i v případě, že nešlo o asteroid, asteroidy opravdu existují a asteroidy narážejí do Země a mohou vybouchnout v atmosféře. K jejich výbuchům v atmosféře dochází neustále. Když už do Země narazí, většinou spadnou do oceánu nebo na nějakou neosídlenou oblast. Momentálně existuje spousta přírodních katastrof, jako jsou hurikány, sopky, zemětřesení, tsunami a tak dále, které jsou mnohem vážnější a mnohem častější, že je v jistém slova smyslu tak trochu zbytečné si s tímhle přehnaně lámat hlavu. Ale Mark Baslow nikdy do Tungusky nevkročil. Když se tam podíváte podobně jako Christoph Brenneisen, tak vás to jen tak nepustí. A naštěstí pro něj to vypadá, že se ještě dlouho nedočkáme jednoznačného závěru. Přišel jsem sem jako zastánce meteorické teorie, ale musím změnit názor. Nedospěl jsem k žádnému vysvětlení. Ani věda nedospěla k vysvětlení. Názory se neustále mění. Nejdřív jde o meteorit, pak o kometu, nebo jde o něco jiného. Sám jsem tomu nebyl schopen přijít na kloub a myslím, že se to ještě dlouho nikomu nepodaří. Ani po 100 letech diskuse ohledně Tungusky nepolevuje. Spíše je čím dál živější a do Tungusky míří čím dál více výprav. Jestli objeví něco nového, zůstává prozatím otázkou. A tak v tuto chvíli tunguská legenda i nadále přežívá. A od toho tu ostatně legendy jsou. České znění připravili Martin Stránský, Bronislav Kotiš, Miloš Stránský a další. Překlad Vojtěch Tuček, zvuk Daniel Komorous, produkce Eva Ješková, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, úprava a režie Antonín Kaška. Ve společnosti Audiotech Studia Plzeň vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2013.